Pokračujeme dál po malé pauzice. A co to máme? Co to bude? Co to bude za další? Manželka už se směje, no tak to je jasný, to je. Toto je. Tanga. Tangáče, hejte. Tak konečně něco užitečného. Tak to zase bude mít manželka. Tanga. Tak je můžeš vyzkoušet. Tak to je pro tebe. Takže dáme na kopici. Dobrý. Ale pro tu zábavu to stojí. Tak co tam je? No tak, nenapínej. Sluchátka. No tak je ukáz. Ukázala. Jo, tak to jsou obyčejný sluchátka. Obyčejný sluchátka. A co to má za přístup? Počkej. Je to klasika. A co, klasický sluchátka, takže dvoje sluchátka. No, protože abyste tady třeba nepřestřihnul kabel, víš, kdyby tam náhodou něco bylo. Tam bude další? Co? No tak to je pro miláčka tohle. Tuška. Tuška. Papiška. No, hradníky. Tak jo, no. Tak to je taky další. Tak, jedeme dál. No, to je těžký, docela zajímavý. No, tak to využije Sabinka. Máš ty korálky na výtac. Aha. No. Zlatý. Kdyby je zlatý. No nejsem zlatý. Ale vypadá tak jo. Jako zlatý. No vypadá, ale není. Tak mi dává, já budu rozbalovat, jo? Už kabelos. Tu kabel, jo. Aha, novej kabel k nějakému notebooku, může být. Tady. Jsi nebezpečný, počkej. Dobrý, ty jedeš jak to blázen. Stačí jednou střihnout. No to zkusíme. Nevím, kde jsi to mohl objednat, ale... Je tam i telefonní číslo. Je tam i telefonní číslo. Ukáž? To jsou ty, ne? Ty gumový ty boxerky, ne? Jak se tomu říká? Když si někomu natáhnout pěstí. Prosím, ne. To je nějaká houbadina. No to je jasno. A to nevím.